Ahoj děti. Probíráme stranu nadepsanou H4. Pouštíme se do druhého cvičení, kde je opět stejné zadání, které přečtete, přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, která mají tu náročnou první slabiku. Na to se připravíme. Nic nebude utíkat. Nejdříve si přečteme tu těžkou slabiku, všichni najednou. Zde. A použijeme to ve slovu. Zdena. Další náročná slabika. Ste. Slovo, nebo vlastně jméno. Stela. Kla clara zla zlata kra krava Čteme nahlas všichni. Vrá. Nádech. Vrána. Pra. Prase. Zmy. zmie. scuola mle mleco vla vlassi tra trámy. Ple. Plete. Hle. Hledá. Sle. Slepí. Sta, staví. A zde, mhm, tak to už jsme měli. Všechna slova jsme nacvičili, takže se pustíme do čtení sloupečku. Stále čteme nahlas a společně. Zkuste dupnout hlasem na první slabiku. Ano, nádech. Zdena. Stela, klára, zlata, druhý sloupec, kráva, vrána, prase, zmije, třetí, škola, mléko, vlasy, trámy. A poslední. Plete, hledá, slepí, staví. Tak. Celé cvičení jsme přečetli, nyní je řada na vaší samostatnou práci. Znovu si cvičení přečtete, přerušíte video a v tomto čase ještě k obrázkům vyhledáte a barevně označíte vhodná slova. Přerušte video, dejte se do práce, vraťte se, ještě budeme procvičovat. Tak porovnáme řešení těch, těm obrázkům, tak tady vidím dívku, no a že to může být Zdena, dívčí jméno je i Stella, někdo má i Klára a někdo má i Zlata. Aha, no a co jste udělali s tím druhým obrázkem? Jo, aha, že to také může být Zdena, Stella, Klára, nebo zlata. Dobře, ale vy jste si někdo také jenom vybral, jenom jedno jméno. Dobře, všechna řešení jsou správná. Tak a co pak to tady máme za ptáka? Mhm. A kde to najdu? Druhý sloupeček. Druhé slovo. To je vrána. Výborně. Tady je had. A ten se jmenuje? Výborně, zmije druhý sloupeček, poslední slovo. Tak a tady jehlice, vlna, to tady není, ale někdo pomocí jehlic a vlny, co to dělá? Plete, čtvrtý sloupeček, první slovo. Tak a ještě tady je nějaká krabice a na ní je napsáno, co v ní je. Aha, psacím. A vy to najdete tady, že to je mléko. Třetí sloupeček, první slovo. Mléko. Výborně. Sliboval jsem ještě procvičování. Tak, tentokrát to už bude ubíhat. A dáme to rychlostí tři. Vy to zvládnete. Zdena. tela Klára. zlata. kráva, vrána, Prase, zmije škola, mléko, vlasy, trámy, plete. Hledá, slepí, staví. Tak, já si myslím, že jsme velice důkladně prošli slova ve druhém cvičení, no a další interaktivní cvičení si necháme na to následující video.